Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u pokračování mé Let's Play série na stařičkou hru Alliance vs Predator Classic 2000, tak jak je teďka pomenovaná na Steamu. Nebudeme se ničím zdržovat. V minulém díle jsem dokončil kampaň za Predátora, no a teďka nám už zbývá pouze zahrát si za Vetřelce a projít si celou tu jeho kampaň, která v základu obsahuje 5 misí. Takže v tomhletom prvním videu se jako obvykle podívám zase na první a druhou, protože je to takové nějaká rozumná délka na to jedno video. Pro ty diváky, kteří na tohleto video náhodou narazili a neviděli ty předchozí díly, tak stačí se podívat dolů do popisku videa, kde je playlist s touto sérií samostatně, kde se teda můžete podívat na to, jak jsem to tady projížděl za Mariňáka, Predátora. Tak a teď se pojďme podívat na toho Aliena. Takže začneme samozřejmě první misí, hrát to budu zase pouze na obtížnost realistickou, ne na tu nejvyšší, zase i z toho důvodu, abych tam mohl trošičku dělat blbůstky, pobíhat, dělat nějaký vtipný momenty a tak dále, aby mě ta obtížnost zase příliš nelimitovala v tom stylu toho hraní. Ale i na tu realistickou obtížnost za Aliena bych řekl, že ta kampaň je v některých situacích úplně nejtěžší. Ta obtížnost těch kampaní na ty obtížnosti, řekněme, nejlehčí je podle mě to dohrát za Predátora ze zjevných důvodů, potom asi za Marňáka a úplně nejtěžší je to za Aliena. Jestli se někdo by mohl tvrdit, že nejtěžší je to za Marňáka, ale jo, to už je o názorech. Tak, ale teď už se nebudeme zdržovat a podíváme se tady na první misi Temple, neboli Chrám. Takže Chrám neznámého původu, jak se tady píše. Takže USCM, taky to jednou řeknu dobře, provádí průzkum tady v oblasti, druhá fáze. A tady tohle se asi úplně nelíbí původním majitelům toho chrámu, takže pojďte se podívat na intro sekvenci za Aliena. Tak, my jsme se tady probudili opět k životu, protože náš chrám byl nerušen takovými nemilými tvory, které tu rozhodně nebudeme tolerovat. Tak, koukám, že teďka mi tady se vypla webkamera, tak já s tím ještě něco udělám s dovolením. Mi odskočila webkamera, taková hrůza. Tak, už je tady zpátky. No, zajímavé, přehodili vrstvy ve videu. Tak. Pojďme se na to podívat, takže hej, jak jste si možná už všimli v předchozích videích, tahle hra je hodně rychlá, ale jako Alien se ku podivu pohybujete úplně ze všech nejrychleji, takže doufám, že z tohohle videa některý z vás nebude bolet hlava, nebo jste nějaký epileptici, protože tady se toho bude hýbat hodně rychle. Takže čím jsem vybaven? Dole vidíte stav mých životů, krásný, a to je všechno, co takový vetřelec potřebuje vědět, jak je na tom z životy. Jinak mám samozřejmě své pařádky, kterými, jak si můžete všimnout, útočím velice rychle, a potom mám ještě svůj ocásek, který můžu šivit. Ten má trošičku větší range a když ho plně natáhnu, že ho pravým tlačítkem ještě, tak dává větší damage. A navíc se jakoby, tak říkajíc, navádí na cíl, že kdyby bylo něco tady třeba vlevo, tak se natočí doleva nebo doprava podle toho, kde ten nepřítel jde přede mnou. Takže se jakoby na ten jeho maximální range vždycky trefí, kamkoliv se díváte před sebe teda samozřejmě. Tak potom umím takhle vesele hopsat, samozřejmě kupředu někoho skočit, jak by se od vetřelce dalo očekávat. No a potom samozřejmě umím šplhat po veškerých stěnách. Takže ano, za vetřelce hodně, samozřejmě tady fungujete ve 3D prostoru, chodíte různýma ventilačníma šachtama a tak dále, však to uvidíte. Tak, a to je vlastně všechno, ještě tady můžu tauntovat, mám použít taunt a to je všechno. Žádné jiné zbraně tady nemám, takže tady takhle vyležeme, tady z tohohle, řekněme, jak já nevím, jak to mám ani nazvat, tady z téhleté sochy Fizangra, nebo jak jako to má být. Tak a tadyhle ještě mám speciální pohled, který mi samozřejmě umožňuje vidět ve tmě, jak by jeden čekal, takže ten teďka budu nějakou dobu používat z těch důvodů, abych například právě viděl v těch temných místech. Jinak pokud by zase video mi přišlo, že je příliš tmavé v záznamu, tak ho zase zesvětlím, jako to bylo v předchozích dílech. Tak a tohle to se nám nelíbí, kdybych do toho vlezl, tak umřu. Tak, naším prvním úkolem bude tady tohleto vypnout, aby jsme se dostali k nepříteli. Jinými slovy, tohle je takový malinkatý tutoriál k tomu, abyste se tady právě za vetřelce naučili pohybovat, což je rozumné. Takže tady ocasem tohleto rozbijem, projdeme tady tou ventilační šachtou, její druhá část byla tady, ale to mě teďka nezajímá, tak. A proběhneme to tady, já se tady nebudu moc zdržovat, tady nějak jako prolížet tu architekturu a podobně není nějakým způsobem podstatné, chci říct, protože Tady vás asi bude zajímat až ten fight, takže tady tuhle tu úvodní část se pokusit co nejrychleji proběhnout. O ano. Vidíme, že ten chrám je asi nějak jako ve vesmíru, protože vidíme, že tady už je nějaká loď. Ano, tady veselé lítají lidské lodě kolem našeho chrámu. Nevím, jestli jsme na nějaké planetě, která nemá atmosféru, anebo jestli tenhle ten chrám je opravdu jde ve vesmíru, kdo ví. To je jedno. Takže prostě marňáci to tady začali obsazovat a to nechceme. Takže skočíme sem a už mi to nahoře radí, co mám udělat. Takže tyhle ty krásné věci mám zhodit. Já to si asi, jo, tady to mám urvat. A tady tímhle to ucpu. Díky čemuž teďka já se budu moct dostat na místo, kudy má ten proud energie, nebo co to bylo, předtím procházel, až na to, že jsem se teďka tady dokonale ztratil. To se mi bude stávat asi poměrně často, jinak tady není nějaký, ne? OK, jsem se ztratil, dobrý. To dlouho netrvalo. Tak. Proběhnem, takže tady jsme to zhasli, no to proč je tady ta odbočka sem? To bych řekl, že je zkratka k tomu východu, ale nevidím tam žádnou cestu, no nevadí, no tak to tady proběhneme se. Odkud jsme přišli, možná to bude rychlejší. Tak, hop. Tak a teďka už tady můžeme jít rovně, protože tady předtím teda šel ten proud té energie, který už tady teďka nejde. Dobrý. Tak a teďka vidíme dlouhou šachtu dolů. Jasně, tak jsme se dostali od tenhle vlníž, tady zase byl ten proud té energie. Tak a teďka někdy pozor, když to budete hrát tady přes ty hrany s těma alienama, není úplně jednoduchý si dostat, tak vidíte, ono to trošku jako nechci říct baguje, ale prostě není to úplně dobré, takže vždycky dobrý to spíš jako je přeskočit mezerníkem, až teprve potom se chytnout té stěny. Jak tady vidíme, že nějaká chodbička, to už nepamatuju, to někam vedlo. Jinak vidíte, že kdybych neměl ten speciální pohled, tak vidím velký kulový. Takže proto teďka budu víceméně pobíhat v něm. Kam to vede? Tunílek je to dlouhý, to já zajímal, kam to vede, tyjo. Je to tu ucpané. Aha, tady možná odsaď šel ten proud té energie, to jsme tady možná ucpali tím, že jsme zhodili ze stropu tam tu uzávěrku, jo, tak to bude možná ono. A nebo když tenhle ten level potom hrajete za Predátora nebo Marňáka, tak možná tady ty tunely mají nějaký jiný účel, ale to už si nepamatuju. Právě, že vždycky, když hrajete ty kampaně potom za ty bonusové mise v těch kampaních za ty jednotlivé tři řekněme rasy tady, že jo, lidi, predátory a vetřelce, tak se právě podíváte do těch levelů, které jste normálně hráli v té kampani za tu jinou rasu. Tak, teďka jsme si tady seběhli už dolů. Tak, a tadyhle, tady nějaká krev predátora, interesantní. A červené světýlko, to znamená, že jsou tam zamčené dveře. Ty hrany blbnou. Nic není, já koukám, jestli není náhodou nějaký člověk. A ano, je! Tak teďka si všimněte, že kolem lidí se mi dělá modrá aura a ta aura se mění podle toho, jestli o mě ví nebo neví, nebo podle toho, jestli jsou alert a tak dále. Takže já si skočím tady na tu stěnu, jsem chtěl říct. Tamhle ten človíček si mě ze mě všiml a hodil teďka molotovák, což je pro civilisty jediná obrana, jak se můžou proti vetřelcům chránit, že po vás hází molotováky a potom už jsou nevyzbrojení, nebo samozřejmě sem tam civilisti mají nějaký pistole a tak dále. Ale tam to druhé je marňák, který si mě všimnul a můžete si povšimnout toho, že mi ubral životy docela hodně a rychle. Takže pochcípat za... Chcípnout za aliena je velice jednoduché i na tu realistickou obtížnost, hlavně když vás zapálí nebo právě nějakým způsobem vás třeba trefí sentry tureta, nebo je takovýhle normální týpek s martgunem, nebo v tomhle případě pulzní puškou. A teďka vám ukážu to, co alien dělá a čím se léčí. Ano, můžete vykousávat hlavy svým obětem a to je jediný způsob, jakým si doplňujete zdraví, žádný autoheal, nic takovýho. A právě proto jsou tady civilisti, protože civilisti jsou takové hýbající se lékárničky. Tak a teďka si můžete všimnout, že mám víc životů než na začátku hry, vy si vlastně dokonce ty životy můžete takhle nabůstit na tu maximální hodnotu. A samozřejmě můžete ty těla úplně rozsápat, jak byste čekali, když chcete, ale to není úplně třeba. Vidíte, tenhle má molotovák. Hodil ho a je bezbranej. Tak ale hlavou mu ještě v tuhle fázi hry vykousávat nebudu, protože já si ho tady nechám jako chodící lékárničku. Tak jinak právě jak jsem chtěl ukázat, ocase můžete ničit tyhle ty objekty. Ale tenhle zrovna šel, ale chtěl víc zásahu. Mohli jste si všimnout, že ten ocas jako zatáčel doleva, když jsem se koukal do pravýho horního rohu té obrazovky, jakoby že se snažil vycentrovat. Takže to s tím ocasem ještě uvidíte, že on prostě se jakoby zaměřuje na, jakoby, na to, jak nic jiného se koukáte. Tak, na té druhé straně jste mohli slyšet takovýto cvakání typické pro ty sentry turety, známé právě z filmu s vetřelcem. Takže tam se teďka dostat nechci, takže já radši půjdu na druhou stranu, kde žádné sentry turety... Žádné sentry turety nejsou. Problém je, že když tu hlavu takhle tomu nepříteli urazíte při boji, tak už se potom ji nemůžete vyléčit, takže samozřejmě optimální je ty hlavy vždycky vykousnout. A jinými slovy se tím vždycky vyléčit. Jenom mě neví. Jinak vidíte, že ty zuby mají docela solidní dosah, takže můžete takhle se docela solidně léčit i na velké vzdálenosti. Tak, rozbijeme tady tenhle ten počítač, který právě tady rozbije security systém, protože ano, jsme v hollywoodském. Přebíjel zrovna, to je smůla, co? Tak, rozbili jsme to tady na té straně. Juhu. Tak jsme si tady otevřeli jedny z těch dveří. O ano, týdle. Tak je... Co to bylo? Tohle to byl Android, proto kolem něj nebyla ta... A tady je druhej. Tyvo, má brokovnici, ježišmarja. Ano, androidi jsou nepříjemný, protože vetřelci je nevidějí, protože kolem sebe ku podivu nemají žádný feromony, žádný pach. A z toho důvodu se vám nezobrazujou. Tak, rozbijeme tyhle ty káblíky, které se nám to vůbec nelíbí. A aby jsme se potom dostali případně dál. Tak a teďka, co oni tady tak mohli zkoumat? Kamarád, tady můžeme rozbít a dostat se k vajíčku. Tak, jinak, když se v tomto pohledu tak nevidíte ty feromony. Toho kamaráda taky případně vypustíme. Tak. Ano, já jsem právě chtěl říct, jsme v hollywoodském filmu. Hele, ten už to má za sebou. Tak to musíme pustit, aby se náš kamarád potom měl tak dostat ven. A jak vidíte, když přepnu toho pohledu, tak nevidíte ty aury. A jak jsem to předtím nedopověděl, tady jsme v hollywoodském filmu, takže vždycky, když rozbijete panel, jak se dveře otevřou. Jo, a teď jste to viděli, ten ocas se jako navedl na tu obrazovku tím směrem, kam vlastně vždycky potřebujete bouchnout. Tak. Taky to otevře, no tohle to není nutný rozbíjet, to na to udělám, protože můžu. Tak vidíte, že ty vaše pařádky mají docela taky dosah, i tohle to. Tak. Nebudeme se s tím štvát, použijeme mobilní lékárničku. A můžeme jít dál, ne? Počkat, kudy ven? A, kudy. Tak. Nikdo novej? Ano, my tenhle ten výtah potřebujeme zprovoznit a bohužel tady se prostě neprotáhnu, ne. Když to vypadá, že bych měl, tak ne. Jinak všimněte si, jak jakoby, když hrajete za Aliena, jak máte velké FOV, to ve hře nejde změnit, bez toho, aniž by se hrabali v konfigu, ale právě tady jakoby ze všech těch ras samozřejmě Alien měl největší FOV nastavené právě kvůli tomu, že on by jako měl vidět nejvíc do stran, takže hej, tohle to nějaké FOV 100, 110, což právě v dobách, kdy byly ještě, když vyšla tahle ta hra v roce 1999, byly CRT monitory 15 palcové, maximálně 17 palcové, tak tehdy právě, že měli hry FOV 60, 80 se ještě v některých titulech dalo docela zkousnout. Na dnešních velkých monitorech je to problém a právě tady hraní za vetřelce na dnešních velkých obrazovkách je úplně nádherné, protože to FOV je přesně takové, jaké byste chtěli. Tak, počkej, teď mi napadlo. Aha. Jasně, já se musím tady k těm turetám dostat z druhé strany. Tady většinou ty turety můžete zničit za toho vetřelce i tím, že normálně k ním přiběhnete a zničíte je rychleji, než oni vás rozstřílej, ale potom většinou tady můžete využít ventilační šachty, které vám právě umožní se tam dostat snadnějším způsobem. Takže já tady teď rozbiju tuhle tu ventilační šachtu. Sem, tam nechceme. Orientační smysl je tady ku podivu podstatnej, tak a teďka já tady celý tady ten objekt obejdu a dostanu se za ty sentry turety tady pomocí ventilace. Tak. Vypneme si ten pohled, aby jsme právě viděli aury. Oj, mě to slyšeli. Tam ten týpek se mi nelíbí tím, že jsou červený, to znamená, že jsou alert, ku podivu, že? Takže v tuhle tu chvíli já asi moc nemůžu vymýšlet a budu tam muset... Ale ne, nestřílej po mně. Tak, tyhle ty už jsou... ve strachu, nejsou ozbrojení. A ten mě neví a oni mě nebonznou. To je do vás ale milé. Ahoj. Tak, ty si tady ještě nechám, kdyby se něco nedařilo. Tohle rozbijem. Tak. Tady máme tu sentry turetu, která tady dělala ten bordel. Tak a tady tohleto nechcete rozbíjet, protože kdybyste to náhodou rozbili při svém útoku, jakože třeba když budete právě bojovat s nepřítelem, tak opravdu vy rozsápáváte všechno, co máte v zorném poli prakticky, tak tohleto nechcete hitnout, protože to bouchne, může vás to instakillnout i v horším případě. Víte co, vy jste tu dva, já si jednoho z vás už vemu. Tak, teďka mám krásně nabustěné životy. No a teďka právě já to pro jistotu uložím, hra mi to naštěstí tady dovoluje, původně si připomínám, ta hra ukládat nešla, takže to bylo mnohem víc hardcore dohrát vždycky tu úroveň. Takže teďka, abych to zase nemusel probíhat tou ventilací, tak jenom vám ukážu, že prostě ty centriturety jdou zničit i, jo je přímo tady za rohem, jdou zničit i tím, že to proběhnete. Když jste šikovný, tak vidíte, ani mě nehitla. Tak a tady zásadně použiju odsaz, protože kdybych použil ty pařáty, tak bych možná v tuhle chvíli trefil i tady tyhle ty boxy a bouchlo by to. Na to opravdu pozor. Mají dost... Ty, on střel granát, Magor. Jo, jinak právě z mrtvejch nepřát... Hele, máš tě hlavu. No tak z toho moc nezbylo. Pokud je váš nepřítel mrtvý, tak a má ještě hlavu na svém místě, tak se o něj healnete daleko méně, než když je živej. Takže právě vždycky nejefektivnější samozřejmě vykousávat hlavu nepřátelům, kteří jsou živí. Těm mrtvým, těm už to, o ty se healnete, myslím, o 50% méně. Tak. Tady budou zase androidi, o které se ku podivu vyléčit nemůžete. A i ze zbrokovnicí. Tak. Ale možná tady zase budou nějaké testovací subjekty, o které se vyléčíme. Dobrý. Třeba tenhle. Tak, máme životy zpátky. Rozbijeme kabel, rozbijeme kabel, rozbijeme kabel. Tak, už se tady ale nebudeme víc držet v prvním levelu. Já teďka, když rozbiju tyhle kabely, tak už to Tak. Teďka se tady objevili noví nepřátelé. A nepřátelé s plamenometem. Au! Plamenomet ne! Ale proto jsem si tady nechal tyhle ty mobilní lékárničky, tak, ale teďka než ty těla zmizí, což je nepříjemné, že ty těla mizej, tak se o ně ještě vyléčím. Kde máte ty hlavy? Tak, dobrý, vyléčil jsem se. A teďka tady, kde byla ta mobilní lékárnička? Nechci dolů, dobrý, děkuji. Tak, teďka využijeme tuhle mobilní lékárničku. Dobrý. Se tady nějak naspawnovali. OK, vědec si tady se stěžoval. Wow, to bylo co se mi ještě nikdy nestalo, že by se mi takhle spawnovali předchozí nepřátelé. To já říkám, já když hraju si hry solo, nebo v multiplayeru, nebo cokoliv, tak jako moc jako bugů nenarazím. Ale většinou, když hry nahrávám, tak najednou se v nich začnou dít bugy, které jsem v životě neviděl, to je opravdu neuvěřitelný. Tak. Já jsem přesto přešel, ale nechci se vést výtahem jako nějaký numant, já jsem vetřelec, já si tam slezu s dovolením sám. Jo a jinak fall damage na vetřelce vůbec nepůsobí, takže můžete spadnout z jakékoliv výšky a vždycky dopadnete na všechny čtyři. Tak. Co je tady? A típek s molotovem, tak ho hoď. Hop ho, no hop. No jsem tady, hop, hoď ho. Tak, super. Ten má zbraň. K jednomu jsem setnul hlavu a druhýho. To je sentry tureta. Se mi říká, že tady přímo za rohem. No, tak uděláme. Víte co tohle? Obejdem to. Ty se fakt spawnují nepřátelé najednou. What the fuck? Aha. Tak, musím být šikovný a rozbít to tady, to se nám nelíbilo. Do prdele, granátomet. Ne granátomet, jenom spustní pušky vystřel z podvěsu, ale to stejně stačí. To se mi vůbec ne... Hello. Jinak musíte si dávat, neměl brokovnici nebo pistol? Pistol. Ne, brokovnici měl, brokovnice to je. Částečně v textuře. Musíte si dávat pozor na třeba i civilisty, který u sebe mají ten molotovák a vy je třeba nevidíte. Protože samozřejmě, když tomu civilistovi vykousnete hlavu a tím ho zabijete, tak ku podivu on ten molotovák tu chvíli pustí a přímo si pod nohy a vás tím také může pořád zapálit. Aha, tak to je ta druhá cesta. To vede tady. Jo, to je jen ten výtah. Aha. Tam si moc nepomohl, počkat, ale odkud já jsem přišel? Tam. No. Jsem se tu mírně ztratil. Aj. Tak. Hlavu vykousnem, protože můžeme. Dobrý, o co jsme ale přišli. Zkusíme to na druhou stranu. Ano, tady jsme chtěli jít. Tady jezdí výtah, ale proč jezdit výtahem, když... Jsme šikovný, počkat, ale... Musíte si dávat pozor na výtahy, protože oni vás někdy můžou rozmáčknout svojí silou jaksi a to vážně nechcete. Ano. Tady jsou nějaký velký tunely, kde jsou sentryturety a vy ty dveře potřebujete zavřít. A ty sentryturety jsou tam umístěny tak, že tam se prostě nedostanete. Nebo jde to, když jste hodně šikovný, ale to prostě dál nevede, tam je to slepý. Je tady takhle. Len to uzavřem. Tak. A díky tomu teďka jsme tady to uzavřeli, zachránili náš chrám. Tak a... Tady má molotova. Jo, vidíte, takže kdybych ho teďka zabil. Rychle couvnu. Jo, takže musím rychle couvnout, aby mě to nezapálilo, jakmile to pustí. Tak, prostě dohoř, protože plamínky já nemám rád. Ne. Já jsem z těch, co plamínky nemusí. Tak, rozbijeme tohle. Rozbijeme tohle. Tak, mám se vrátit do hnízda. OK, to už potřebovat nebudem. Teď se nám to tady otevřelo. Ano. Tak, máme se vrátit do hnízda pro další instrukce, pravděpodobně od královny. Tak. O, ty jsou takové správné zvuky. Tady to hraní je podobné jako za Predátora, až na to, že tady jste opravdu takovej stealth warrior. Socha, já tu mám sochu. Krása. To jsme si asi nepostavili my sami, ale někdo nám na poctu, ale stejně se nám to líbí. Tak teďka musíme tudma, ano, tudma. Tak. Jinak je, pokud jste viděli filmy Alliance vs Predator 1, 2, myslím byly všechny, možná byl ještě nějaký, tak právě díky jakoby tohleto rozšířené univerzum jednak bylo komiksové, protože původně, že jo, Vetřelec a Predátor v jednom filmu nebyli. Ale oni, že jo, komiksy to spojili dohromady a potom i na základě těch her, které byly poměrně známé ve své době a měli docela dobrý hráčský ohlas, tak díky právě téhleté hře a potom jejímu druhému dílu se právě natočily i ty filmy. Že to byl takový jedna z taky podnětů k tomu, aby se ty hry natočily a tady končí úroveň. Takže jo, já mám hotovo. A podíváme se ještě na level 2. Tak, ano. Field Laboratory. Takže tady se provádí jasně analýza sterilizovaných vzorků. A z těch sterilizace teda těch vzorků, jasně, low orbit, transit, shuttle expected. Ano, odsaď bude odlétat nějaký transportér, který samozřejmě rádi použijem, že? Protože lidičky tady nám dělají bordel a my jim vysvětlíme, že je tu nechcem a vysvětlíme jim to i na těch základnách, ze kterých jsem přiletěli, že? Tak. Jsme nahoru. Tak. Tajný východ. Pong. A je někdo doma. Attention all personnel. The xenomorph has been contained in Biolab 2, but we believe another is still at large. The creature will be contained. Keep the eggs moving on schedule. Vidíte, jak krásně drží svůj strach za tou maskou chladné analýzy a logiky. My mu ukážeme, že se má bát. Tak, už je, samozřejmě tady zamkli dveře, tak nám nevadí, máme ventilaci, že? Tak. Vítejte v labině. O, stojí krásně v sobě. To se mi fakt normálně neděje, když to hraju, ale tady se to buguje, protože hej, natáčím to. To je krásný, opravdu já bych mohl dělat taky nějaký videa, ve kterých... Hajzle! Mě trefil Broxnou. Mohl bych dělat nějaký speciální videosérie, kde budu prostě rozbíjet hry, protože v okamžiku, kdy já je začnu točit, tak oni se zvědně začnou bugovat. Tak, vezmeme si docela dost životů, protože se mi nelíbí, jak tady furt zlíkají, to je od nervy drásající úplně. Počkej, to jsem přišel? Ne, jsem nepřišel. Chtěl bys ven? O, tam se to dá otevřít. A tady se to taky dalo otevřít, aha. Počkat, jinak tadyhle, já jsem se teprve podíváme časem, jasně. A molotovák. Au, on to ke mně dohodil! No ty hajzle, tebe si podám. Tebe si podám. Přijmi prdel. Ne? Já jsem ti nechtěl useknout ruku, já jsem ti chtěl urvat hlavu. To jsou dvě rozdílné věci, tady v téhle hře velmi podstatné. No to chce trošičku skillu, než se naučíte ty zuby správně používat, protože ono jakoby napozicovat, jakoby se tu hlavu na ten střed ty obrazovky není úplně snadné. Ne, záchody. Či opravdu připadat jako správný lovec. Tak, s těma jsme se neštvali, protože životů máme spoustu. Takže není důvod tady zpomalovat. Tak. Tady je vyzbrojený. No, byla vyzbrojená spíš teda. Tak. No jsem krutý, všechny tu zabijím. Muže, ženy, ještě, že tu nejsou děti. No to asi neprošlo úplně v té hře. Tak. Vzpomínám na to, že jediná věc nesmrtelná třeba v Elder Scrolls hrách byly vždycky děti. Vy jste mohli tam vyvraždit všechno možný, kromě teda ještě příběhových postav. Teda v těch novějších dílech. Těch starých to šlo a potom jste si kvůli tomu fejnuli třeba questy, že nešli dodělat a tak. Myslím, že už, ale v Morrowindu to nebylo tak snadný. Někoho zabít, koho jste neměli. A posrat si tím celou hru. Oh, on po mně vystřelil. Už teď tu je. Ale jak vidíte, když jste dostatečně rychlí, tak je rozsápáte opravdu božskou rychlostí. Tak máš hlavu na... No, má hlavu, sice je v textuře, ale to nevadí. Okay, budeme dál. No ale právě potom v Morrowindu, Oblivionu nebo Skyrimu, nejnovějším dílu stále. Co jsem přišel? Nechci. Tak tam vždycky právě děti byly nesmrtelné, to se vždycky mohli přijít do nějaký vesnice, všechno tam pobít, vyvraždit. A potom tam běhali děti, které byly imunní proti vašim nejmocnějším kouzlům a úderům. Vypadalo hrozně komicky. Tak. Yeah, airlock. Super. Jaká byla, myslíte, jeho poslední myšlenka před smrtí? Něco jako a fuck. Píp, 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 píp. Ty brďo, vidíte? Frajera, androida. Jsem úsek rukou, on se vytočil a jednou rukou s tou brokovnicí poměšel. Wow, tady už byl někdo přede mnou. Zase se dva v sobě, ty vole, to je neuvěřitel. A tak, tam. Kdybych jim vykousil obě hlavy najednou. Ne, vlastně to teďka buguje tím, jak jsou v sobě. Ne. Já musím rozsunout, tak. Tak. Ano, půl HP. To hodně rychlé pro ní. Je, kamarádi. Ale ty jsou možná sterilizovaní. Tak, to jsme sundali ocasem, aby jsme neublížili vajíčkům, protože to už tady chceme. Kdo ví jak... Hej, evakuujeme, tak já starší uložím, kdyby to byl nějaký časový limit na to, než oni odletějí, ale... Ano, rychlá evakuace. Hi. Měl u sebe pistol. Zájem. Je, tady se něco nakládá. Kamarádi, nakládají se na loď a to se nám hodí. Tu z loď si vezmeme na projížďku. Už vypadá vyděšeně, co myslíte? Toalety a toalety. Ty brďo. Tyjo, tady už měli granátom. Break the glass. Aha. Glass. Její křik byl umlčen. Tak a tohle je konec toho levelu, jestli si dobře pamatuju. Havajíčka, ano, budeme ji na projížďku. Tak, konec levelu, akorát, že hej, se mi neukázaly statistiky, jen to probliklo. No nevadí. Tak, první dvě úrovně máme za sebou, v příštím videu vezmeme úrovně 3 a 4, no a v posledním videu jenom úroveň 5, protože ta sama o sobě je, pokud si pamatuju, docela dost těžká. Není tu žádný boss fight na konci, ale pěkná konečná animace, aneb neserte někoho, koho nemáte. Jo, takže můžete se na to těšit a k tomuhle videu je to v tuhle fázi teda všechno. Takže doufám, že se vám líbilo a já se na vás budu těšit u další tvorby. Mějte se dobře a nazdar. Pustilo se to nahrávání, to je dobrý vědět, že?